Lukáš, trenér a šéf sportovního centra mládeže v Brně, u favoritu Brno, vede svůj tým na závod míru nejmladší na jeho 40. ročník. S jakými ambicemi tam jedeš? Tak v letošním roce by mělo za naše sportovní centrum startovat asi 11 závodníků, takže poměrně velký počet. A některé už jste tady vyspovídali, lídrem by měl být především Honza Voneš, který by měl zajet velmi dobře závěrečnou časovku a uvidíme, jak bude schopen vjet ty kopce, že by se eventuálně třeba do té 20 celkově mohl dostat, protože závod je velmi nabitý konkurenčně, tak to nebude lehký úkol. Já si myslím, že nebude lehký úkol navázat na výsledky z loňského ročníku. Já nehovořím o ročnících, kdy favorit Brno stál třeba v jednom ročníku nastupních vítězů na prvním, druhém a třetím místě. V loňském roce Holec 6., Dušan Vavrek kolem 20. místa, takže letos by byla spokojenost do toho 20. místa. Přesně tak. Tihleti výjimeční kluci už přešli do kategorie juniorů, nicméně zmínil jsem toho Honzu Voneše, aktuálně je to vedoucí závodník českého poháru na silnici i na dráze v bodovacích disciplínách, takže já doufám, že i v této nabité konkurenci opravdu do té 20 pojede. A bude tam možná podpora týmu, nebo zvládne to sám? Má tam někoho k sobě, kdo by mu to pomohl, protože když jsme se dívali, já tam mezi několikátej rok se dívat, vrchol mé cyklistické sezóny každý rok, je tam vidět obrovská spolupráce hlavně těch zahraničních týmů, dřív Slováci nebo Dánové, Slovinci. Má tam někoho k sobě, kdo mu pomůže dopředu? Tohle je taky pravda. Zajet kvalitně v takovémhle závodě nelze bez kvalitní podpory týmu. Jak jsem zmiňoval, máme tam 11 kluků. Řekněme, že polovina už pravidelně jezdí český pohár. Pak je tam nějaká část pro kteří třeba začínají i letos a bude to pro ně první velká mezinárodní zkušenost, takže ti tam pojedou víceméně na zkušenou, ale ti, kteří závodí 2-3 roky, tak by samozřejmě měli být plně k dispozici. Takže počítá se s podporou. Samozřejmě maximálně. A já se těším, že tam a ty startoval je většinou na závodě nejmladší, když byl kadet. Tak já se přiznám, že já jsem cyklistiku začínal na juniorech, takže tenhle ten závod mě minul. Znám ho pouze jako trenéra a myslím si, že je to velmi kvalitní závod a pro tuhle tu věkovou kategorii naprosto úžasná příprava do vstupu do té juniorské kategorie, kde v podstatě začíná už velká cyklistika. Já si myslím, že vítězové ze závodu míru nejmladší se dokázali prosadit mezi elitou. Nejslavnější snad vítěz je vítěz před 10 roky v 30. ročníku Peter Sagan. V loňském roce mistr světa v americkém Richmondu, takže já nechci jmenovat další Mohoriče, Eiselta, který tam zvítězil dvakrát, zvítězili tam jména, jako prostě těch jmén je tam do výkolí, který se prosadili potom mezi elitáky, mezi muži, takže lze si jenom přát, aby jsme jako favorit tam byli vidět. To si přeju taky. To si přeju. Tak jo. Děkujem. Tak děkuju.